Ahoj, vítám vás u dalšího dílu z hry Farming Simulator 19 z naší série Moc. A jaké moc jsme si vybrali na paškal tentokrát? Vy už to vidíte v popisku videa, nebo respektive v názvu. Takže tak určitě to není Scania, kterou mám tady jenom tak jako zaparkovanou, rozsvítil jsem mu jen tak for fun. Ale to se dozvíte v intru, jestli to tak fakt je, protože nikdo z vás nemůže vědět, jestli jsem tam nenapsal špatný název a ve finále je tam něco jiného. Takže pustíme si intro. Tak ano, jak už jste si přečetli z intra, tak je to Kamaz s vlekem Nefes. Možná už tady Kamaza určitě znáte a i možná ten vlek. Možná to někdo jenom zeditoval a nahrál znova, protože to zmizelo nebo něco takového. Takže tak, koukneme se na to Kamaza, jestli jako můžeme víc upravovat nebo míň. Já si myslím, že tady toho moc dobře znáte. Konfigurace je tady na 23 100, 1000 z 15 400, nám by stačí aj ten základní. Co se mně líbí, že je to aj na siláž, takže to bohatě využijeme. Já si ho hodím tady takové té zelené, tady si ho hodím taky do takové, samozřejmě zelenou siláž nechceme. A bude nám asi stačit tady ten základní. Značka kol. Koukneme se na Kama. Ty se mi teda jakože jakž tak jakože vůbec nelíbijou. Tyhle vypadají o trošku lepší. A tyhle jsou takový ideální, jako myslím, do terénu. Takže asi takhle. Nastavení motoru. Tady můžeme dát lepší motor, to já vždycky dělám, ale nevím, jaký je rozdíl. Jo, tady vidím a 305 koní, a když dám, tak je to 210. Ale samozřejmě silnější, pokud budeme mít ten vlek, ať to utáhne, když to bude plně naložené, tak je nesmysl dávat ten slabší. Ale mám takový dojem, že tady ten Kamaz utáhne jakýkoliv vlek i s tím slabším, že vlastně je to nesmysl, ale budeme to mít rychlejš odvežený. Takže tu bychom měli tady tohle nastavení na ukázku a tady máme jakousi SPZ-ku, kterou tady ruskou. Já tam mám tady tuhle, ať tam máme taky nějakou SPZ-ku, já ji vzadu. Super, konfigurace. No, budeme mít jedno takovýhle, nebo tady ty? Já si myslím, že ty dvě jsou takový lepší. A co toto? A dáme si tam dopředu tady tohle, ať ho trošku máme potuněné. No, to by se měli. To koupíme. Ostalo nás 84 tisíc. A vezmeme si i ten vlek. Ten Efes. Ten může mít taky takovou. A já hodím taky do stejné barvy, ať nám to pěkně ladí. Kola nechám takovýhle. To nechám takovouhle, protože jsem si ho tam dával a on moc jako design. Ukaž. No, nechám to bez toho. A nechám ho takhle a ten taky koupím. Jo, takže celkem máme nějakých 50, když to obojí vezmeme. A já pro něho dojedu a ukážeme si ho zase tady na mé farmě, jak to vypadá a co s tím jde všechno dělat nebo nejde. Tak, jsem tady s tím Kamazem, já jsem si ho hodil do té zelené, jak jsem zmiňoval. Takhle nějak vypadá. Světla nějak nesvítěj.
Zvuk motoru je asi takovýhle. Takže jediný, co je výtka tady toho, tak nějak nejedou světla, který by měly svítit a nějak nesvítí. Nevím, z jakého důvodu. No, nevadí. Přijdeme dovnitř. Co tady všechno máme? Máme ho tady celkem, je to takový starší, jak už jsme zjistili. No, za mě jakože takový dobrý nákladní auto, který nám odveze všechno, co potřebujeme a nepotřebuje k tomu milion tisíc nových věcí a tady nic jako nejde dělat. Tak, vylezeme ven. A ze všech stran vypadá úplně v pohodě. Ten návěs taky. Ten se mně líbí. A já ten přívěs, ten asi úplně zkoušet nemusíme. To je jako úplně v pase, protože ten fungovat podle mě bude. Ale já vlastně tady ten kamaz můžu využít i na to, že jak jsem říkal, že sklidím ten, no tady odpojím. Ještě jak jsem říkal, že světla nefungují, tak fungují, já to mám na blbým tlačítku, takže jako super, a i bych sem si dal, kdyby nefungovaly. Ale odpojit to nějak nejde tím kovečkem, jak jsem to tam dával. No, nevadí. Pojedeme i s tím přívěsem k mýmu kombajnu. Jak jsem říkal, že si to dodělám to pole, tak to není dodělaný. Tady jsem ani v půlce, tak však ani to komentovat nemusím, protože kdo mě sleduje díl, tak ví, že co se týče práce za kamerou, to není můj kamarád. Takže tak. Já tu rouru nevysunul. Tak počkej tady. Tak uvidíme, jestli to bude kompatibilní s tím. Ano, je. A co s tímto? Jasně, tak si vyzkoušíme aj jak vlastně ten přívěs a kamaz jak vykládá, jak je to dobrý. Tak dobrý, já to jdu celé vyložit a my jsme si to ukázali, protože ale to, že to nejde odpojit, tam bude nějaká fligna. To bude zase naprogramovaný nějak s nějakým modem, který nemám asi stažený. Ups, to jste nikdo neviděl. A podle mě to bude dělaný na to, že si to prostě odpoju sám. No, že vlastně budu muset dostávat ten mod a pak to půjde klasicky. Ale to by mě teda nebylo smysl, proč by to kovečkem šlo připojit a potom to nejde odpojit. To je nějaký nesmysl a já to silno mám. Kde ho mám? Je tady ho mám. Ne, počká, tady mám ten. Ne, mám ho tady. Jedu dobře. Nemám ho tady. Kurňa, já se na svým statku ještě nedokážu ani zorientovat. Takže to bude druhá strana. A něco jsem mohl vyložit, nevím kam jako, ale tam ho rozhodně nechci vykládat, to je blbost. Jo, tady ho mám. Zase na druhé straně, zase jsem měl na opačnou stranu, no tak to už je asi taková tradice u mě. Takže to tady vyložíme. A počkat, já už možná vím, kde je problém.
Vyložit vlevo. Tak počkej, tak já se podívám, kde je nějaký ten problém. Já samozřejmě to tady takhle vod. To zase odpojit nejde. Už to zase odpojit nejde, ale tam na tom to šlo. Počkat, ale toto je nějaké divné. Jak to blbne, to asi blbne s nějakým jiným modem. No. Teď bychom to mohli zkusit, jestli to tam půjde. A je to nějaký takový... divné. A když ho složím, tak ty kola to mají otočit. Jsou transportní té. No a když semka najedu... tak to semka... a jo, už vím, kde možná byla chyba. Už vím, kde byla chyba. Ono to má trošku víc funkcí tady to. Ten kamaz. Ale... aspoň jsem na tom přišel. Kde byla chyba. Musel jsem zmáčknout účko. Tady to, co mám vedle, to udělám nějakým sběračem nebo něčím. Ale každopádně jsem musel potvrdit, kam to chci vyložit. Účkem. A pak už se mi normálně to otevřelo. No, to je prostě složitý, ale funkční to je, pracovat se s tím dá a to, že jsem neznal nějaký, jak s tím, jak to vyložit, nebo na nějakou stranu, sami jste viděli, jak jsem s tím bojoval a hele, abych vám řekl, co se týče ovládání, nebudu tomu dávat nějaký minusový hodnocení, je to čistě moje neznalost, že jsem si to neprojel, nepodíval jsem se. Každopádně by to mělo v té tabulce být napsané a prostě daný, že prvně musím zmáčknout účko a potom se mě to odemkne nebo něco takového, prostě nějaké informace, takže za to bych aspoň tak půl hvězdičky sundal. Jinak co se týče funkčnosti, co se týče kapacity, by mohla být taky větší, ale mě to stačí. A vám asi možná některým taky, na co bychom měli obří kapacitu, aby jsme to vozili ve velkých kvantitách a potom to nestíhávali zpracovat, je lepší pomalých, aby jsme to postupně zpracovávali. Toť vše. Já se nebudu opakovat jako v předchozím dílu. Já jsem hodnotil mod Scania 4. Tady tenhle mod bych ohodnotil asi taky tou 4. Jsou tak na stejno a protože tady toto jsou vlastně de facto dva módy, je to Kamaz a plus ten přívěs, takže jako přívěs, co se týče toho rozložení a tak, je tam celkem zbytečné, takže jako, ale kdybych to měl brát jako jeden celek tady tohodle, tak je to za 4, ten přívěs taky je půl bodu, dolů za tu zbytečnou funkci, co tam je a takhle, protože ani nevím, když jsem dal rozložit, jako co to vlastně udělalo. Oni se akorát zablokovali kola, nic dalšího tam nebylo a to je všechno, co vlastně je tady k tomu. Takže já se s váma loučím, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček, až nejdete video a u dalšího dílu. Zase čau.